Gustav nebude zabíjet. A už vůbec ne kvůli Kamilovi. Děti jsou v záhradě. Adamko leží v tráve, nehýbe se. Starenka otevře zahradu, keď Blanka dá kľúče. Blanka dá kľúče, keď Dorota dá bytík. Dorota dá bytík, keď Kamil navarí obed. Kamil navarí obed, až Gustav zabije. Gustav zabije, keď Janka dá nože. Tatine! Já chtěla holčičku! Dorota, nie! Kdybych byla holka, tak by se tohle to nestalo.